Ani, znovu to samé, rychleji a přes obě. A drž. Pojď tam tím zadkem. Tak, výborně. Vypadí obohu. Ani, znovu to samé. Dostatě vody. Tak, dopni tu ruku. Nastupuje Pospíšil a Berka. Pospíšil Kroměříž, Berka, Uherský Brod. Připraví se Lekeš Antonín a Hájek Filip. Zuzi, a pořádně to drž. Jo, nepouštěj ty ruce. Furobě. Ano, ale už musíš být rychlejší. A přes obě, pojď! Nečekej ani. Netají na sebe. Tu spodní ruku a toču. Osedlá. Utkání Jindrová Poláková zvítězila. Jindrová. Aničko, rychlej. První. Od úchopu, nedržíš se. Nastupuje Bernováková Buková. Bernoláková Buková. Na žince číslo 3 zvítězil. Berka, 10 bodů. Ani, nedržíš se, obě ruce, prosím tě. A nastupuje Lekeš Antonín Hájek Filip. Nemáš obě ruce. Lekeš Antonín Hájek Filip. Posedlej ho a toču. Skoč na ňu. Ani ta druhá se musí držet, jo? Opravdu neopřít držet. Připraví se Leblov Filip a Smolík Richard. Leblov Filip a Smolík Richard. Nespěchej, nachystej si to. Nedržíš se. Teď se držíš. Dopředu, furt to toč. Nepouštějí. To je ono.